Upozornění. Driftování ve videu je na uzavřených plochách mimo veřejnou komunikaci a pod dohledem profesionálu. Nenapodobujte žádné ježdění nebo driftování ve videu. Jsme proti driftování v provozu a na veřejné komunikaci. Jezděte opatrně, dodržujte zákony a dbejte na zdraví své i ostatních. Děkujeme. Pokud chcete driftovat, vyhledejte legální uzavřený prostor a pomoc profesionálního driftera. A teď si užijte video. Čau, jsme tu zpět, uteklo pár dnů, jsou tady Vánoce, no a vzhledem k tomu... Honzo? Ano? Věděl jsi, že Josef umí indiánky s růžovým grepem a jasmínem? Nevěděl jsem, ale teď mě to celkem zajímá, ukaž mi to. Lucky, když tady jsou ty Vánoce, ty jsi mě minule obdaroval a dal jsi mi takovou skvělou čepici. My jsme si totiž řekli jednu takovou věc, ty to můžeš pustit zpátky, Jiříku, protože víme. Nemůžeš to pustit zpátky? Já se nechcem. Ale ty musíš naši první společnou jízdu jet ve věcech, který pro tebe mám připravený já. Ne, odejdej ty prsty. Odejdej je! No prostě jsme si řekli, že budeme jezdit naši první jízdu v dárcích, které od sebe dostaneme. No a přesně proto... Já měl křížek. No a přesně proto tady mám dneska pro Luckyho dárečky. Takže kámo, první věc. Ano, to je na řadící páku a tohle je, kamaráde, na volant. To je, je to nejrůžovější návlek na volant, který jsem sehnal. A tady to nevím, na co je. Na ruční brzdu! Yes! Já, protože tě mám rád, Honzo, víš? A ty si brečel, že nemáš jeden díl, co mám já. OK. Kámo, tady máš jeden dakty. O, děkuju! Já jsem rád, že si dáváme takový rovnocený dárky. Prostě. Já jsem taky strašně rád, modifikace, že... Modifikace do auta. Mě máš vlastně taky strašně rád, no. To je skvělý, děkuju moc, kámo, to si vážím. Hrozně si to vyrovnává tady, téhle růžové věci. No, tak jako dobře, první dárky byly díly do auta. Kusím vypadám jak teplý tiger? Vypadáš ještě hůř než teplý tiger. Pohledně pohřívě. Ty jsi mi minule dal část oblečení. Já vím, že ty jsi velký fanoušek BMW. A proto jsem si řekl, že podpořím tvoji lásku. Dobře, v tuhle chvíli nemůžu pokračovat dál ve své výpovědi, ale mám tady pro tebe hned tři dárky. Jako první, klíčenka BMW. To je první věc. Ty si to nechceš ani přijmout. Druhá je, kámo, čepice BMW. Krásný. No a jako třetí, s tím jsem si dal obzvlášť záležet. Třetí dárek je nejhezčí BMW tričko, který jsem sehnal. Není krásný? Je to právě BMW logo a zatím je plamen, jakože zapálíš ty gumy dneska. Takže, no, podívej se, jak ti to krásně bude slušet. Takovej já jsem hodnej. Líbí se ti tvoje dárky? Jsi strašně hodný. Teď ti můžu dát já dárky? Můžeš, dobře. Doufám, že jsem vyhrál v retardovaných dárcích, ale... Jako všichni víme, že Honza prostě neumí moc driftovat, jo? A já jsem prostě přišel na to, jak mu pomoct. Dlouho jsem přemýšlel, jestli tam udělat nebo ne, protože je to pro něho prostě jediná šance, jak to zvládne. Může to 40krát zapálit. Takže počkat, když mi včera Danek říkal, zapal to! Tak musíš říct zapalovat, zapálit a hodit. Ale on mi to říkal na benzínce. No, to nevadí. Aha. No tak jo, no. Jo. Je to hezký dárek, Laki. Ale já jsem na tebe fakt myslel. Já vezmu a protože sleduju tvoje vlogísky. A vím, že hraješ Mario. Tak se dostal Mario ponožky. To je krásný. Tohle dík to je pičem. No právě. No vidíš, ještě k sobě budeme ladit. Oba dva myslíme na to, co máme rádi. Já mám rád Mario, Laki. Protože tě mám hrozně rád. Ano, dobrá. Tak tady máš zelenou flanelku ke svému zelenému autu. Děkuju, toho si vážím. Aspoň tady všichni vidí, jak to je prostě, že
Honza furt jenom šikanuje mě. Počkej, jak šikanuje, když jsem dělal krásný tričko čepici? A protože jsi takový... A klíčenku? Skvělý je muž. Šandy jako správný bavor. Já se těším na ten motýlek hrozně. Pojďme udělat nějaký progres na autě. Konečně jsme se dostali do bodu, kdy máme obě dvě auta funkční. Poprvý, díky Laky, ano, fungují námi stěrače. Je to dobrý. Mimo to, že bychom s nima chtěli dneska driftovat, máme na večer připravenou jednu takovou cestu, která bude uzavřená jenom pro nás na soukromém pozemku, ale lokaci vám nezdělíme. Kde můžeme legálně driftovat? V horách. A bude to zábavný, ale ještě předtím... ještě předtím si to musíme vyzkoušet, jestli tam ty auta vůbec dojedou, protože jsme s tím ještě pořádně ani nestihli driftovat. Ale jak se nám bude spolu? To je další věc. Musíme zjistit, jak se nám spolu bude jezdit, aby jsme se připravili na večer a na hory. Máme s sebou i imprezu, která nás bude tahat po tom, co tam... Nemusí nějaký driftík vyjít, ale... To by nevyšlo. Všechno to držíme v bezpečných hranicích. Ty seš takovej... Já jsem připravil ještě rekvizity, ať to nemáme úplně jenom jakože na holém parkovišti, tak ať trošku máš jakože ten feeling toho streetu. On mi stoupnul na ty sedačky. Ne, kámo, počkej, ať máš prostě sedačky. Feeling toho streetu. Já ho zabiju, on mi fakt stoupnul. Já jsem to kůži nechal vyčistit. Tak jsem vzal tohle. Mám dva, takže uděláme si osmičku. A budeme jezdit osmičku. Zanes ten dál, jo, prosím tě. Já dám ten blíž. Prosím. Jeden dáme sem. Ještě? Takže, pro rekapitulaci. Dneska budeme poprvé v horách na naší uzavřené cestě testovat naše auta. Dneska byl úplně naší, jaké jsi si koupil. Bohušu! Neříkají, to je moje. Našli jsme jednoho pána, který má uzavřenou cestu, o kterou se stará, je za bránou a byl tak hodný a půjčil nám klíče, takže si to tam můžeme pět. Chtěl bych vám říct, že nic z toho, co uvidíte, byste určitě neměli napodobovat a pokud se chcete učit, tak určitě začnete s někým, kdo je profesionál a kdo vás vezme na uzavřenou cestu, kde nejsou stromy, plásek, auta, ani žádný překážky, přesně, na kterých se můžete zranit. Přesně. To je všechno, co vám chceme říct, jdeme zkoušet. Zane, tak zkusíme ještě jeden takový plac, co tu máme uzavřený. Máš pravdu, fakt tam je led? Kdo by to byl řek? Honzi, už je to dost vyklouzané, tak zkusíme ještě jiný plac. Je to hrozně vyklouzané. Tak zkusíme ještě jeden, co tu máme takový plácek soukromý. Kámo, seš tam a je to jak za dna. Fakt? Kaška, kolik hodin? A nesvítí mi moje Casio, Asio. A jsem si přepl nastavení, neveď. To je husté. Protože nám mega záleží na kvalitě videí a nechcem to točit prostě na nějaké malé kamerky a hlavně jezdíme dost i večer, takže prostě jsme se rozhodli, že pořídíme techniku, ze kterou se to bude dát točit všechno v noci a teďka je kolik, já ani nevím, to fakt přesně. Je 5 hodin, ale zima, takže už je docela tma a jak vidíš, ten obraz je úplně skvělý, takže
Prostě jsme se rozhodli, že investujem do techniky, ať můžeme pro vás točit kvalitní videa, protože o tom to je. Jo. Big in Japan, I'm big in Japan, I am big in Japan. Honza vidí poprvé v životě sníh. Big in Japan, oh yeah, da. Tak co, jdem jezdit? No, pojďme. Už dospíl asi. Jo? Do Superstar se nehláš. Ne? Ne, já aha. Si myslím, že bys vypadl jen ve dveřích. Aha. Honzo, já jsem vymyslel, jo, co uděláme potom po sezóně. Ne, takže prodáme bouráky, vydražíme, půlku z toho dáme na nějaký institut. Klidně nám pište, kam byste si mysleli, že bychom ty peníze měli potom dát. Nevíme, kolik to bude, protože nevíme, za kolik to dokoupí, ale třeba to bude hodně, třeba se někdo hecne. No a potom sedneme do auta a jedeme po ose do Německa. A tím odstartujeme další sérii. Kdo ví, co se bude štítit mezi tím? OK, tak právě jsme dorazili na druhý plácek, je tady mnohem víc sněhu, není tady tolik ledu. Vůbec. A zkusíme to tady a pokud nám to půjde, tak skočím pro ty klíče a skočíme na tu cestu se podívat. Co na to říkáš? To zní jako plán. Tak jdem na to? Jdeme jezdit. Dobře, ne? Myslím nic si, nevazí, všechno je v pohodě. Točení kolem barelu už asi stačilo. A hydra, všechno ti funguje tak, jak má. Jo. OK, tak za 15 minut se sedím na té benzínce a skočím pro ty klíče. A sedím se na benzínce a pojedu. OK. OK, tak zatím. Čus. Čau. Co to říkáš, Jirko? Jako, je to fakt paráda. Pěkně. Ono je hrozně super, jak vlastně ty zatočíš. Ono to hřeje v té zimě, ale je super, jak zatočíš a ten vám se vrací zpátky, jak si to pěkně povším na ruce. Ta hladka z celou jízdu prostě. A pak tady. Sázka je sázka. Klíčenku mám taky. A triko má tady potím, ale... Je zima. Je zima, je zima. Jenom aby vám bylo jasné, já s tím nebudu driftovat. To je nebezpečné. Ale z vece se s tím samozřejmě pojedu, protože to je haboučka. Samozřejmě nejdůležitější je bezpečnost, takže budeme dbát hlavně na bezpečnost. Proto jedeme i tam, kam jedeme. OK, právě jsme dorazili na lokaci, Honzo. Na tajnou lokaci. Tak. A chtěli bychom ještě předtím, než půjdeme jezdit, říct dost zásadní věci. Ježdění není o tom prostě palit to po městě a po kruháčích a hlavně ohrožovat sebe a hlavně ohrožovat ostatní. Přesně tak. Je to hloupost. Fakt je to hloupost, mega hloupost. Pokud chcete driftovat, tak se najděte plácek nebo soukromý pozemek, letiště, kde můžete, nebo cokoliv. Přesně, kde se to můžete v klidu naučit, ale v žádném případě, pokud máte auto, se kterým chcete jezdit jako hovada, ať už driftem nebo jenom jako hovada, nejezděte v provozu na otevřených silnicích, ostatní, protože kdokoliv může projet proti vám a pak už ten život nikdo nevrátí, takže myslíme to fakt vážně, jo? Jakože možná se to zdá třeba, že ne, ale je to tak, prostě my taky máme prostor, kde můžeme jezdit, kde to máme prostě dovolené, je to soukromý pozemek a víme, že tady si můžeme dovolit jezdit. Nejezdili bychom prostě v provozu tak agresivně a nedovolili bychom si taky ani jezdit, protože přesně prostě tak. Nestojí to za to, vůbec to nestojí za to. Jsme mladí a nechceme si prostě zkazit život, je spousta případů, kdy se prostě něco stalo a nechceme, aby se to dělo. A proto apelujeme i na vás, aby se tady ty věci neděly, jo, protože fakt je spousta placů, je spousta i parkovišť nebo cokoliv. A nebo prostě vychytáte tak jako my, že jsme prostě poznali jednoho pána, který má v horách prostě cestu a po domluvě s ním nám prostě půjčil klíče od brány a můžeme si sem zajít zajezdit. Pome. OK. Pome. Yes! A pome, hoši! No počkej, ale oni...
Však je dojdem, kámo, tak se projdem, ne? Trocha romantiky v lese. Tak jo, takže... Kámo, slyšel jsi, že tady jsou medvědi? Co? Jo? Tak jo. Vítejte na novém kanálu, nový projekt Man Tlaky, furt krokem. Teď se jdeme projít po lese, v noci. Tak čau, jo. Furt krokem, nezapomínejte. Furt krokem. Máš košík na houby? Nemám. No, sakra. Máš pušku na medvědy? Nemám. Kluci se už dlouho nevrací a tímhle bych chtěl oficiálně pohřbít můj přední nárazník. Uvažuju, že si tady udělám zimní sídlo. Iglu. Kámo, co jsi jas dělal? Ježišmarja! Ty jsi štuka, nebo? Já jsem potáhl rukav a já jsem to věděl, že to uděláš. No tak proč to udělal? Já nevím, tak já jsem myslím, že budu mít rozum. Honza nemá rozum. Zasvít. No. Honzo, víš, co ti teďka čeká? Teď! To vytáhnem, ne? Ty mi chceš naznačit, že jsem lopata? Ne, tím ti chci naznačit, že kopej, já jsem zahřát do auta a budu se na tebe dívat. Já jsem youtuber, on to je něco jako lopata. Tak jdem! Jo, good luck, kámo. Kámo, takhle to vypadá jak na D1. Jeden maká, ty vole, a všichni čumí. No tak dělej, Honzo. Už to máš? Jo, už to bude. Jo, to musíš podkopat to auto, ale. To byl práč. A musíš poprosit našeho slovenského braťa, jestli tě vytáhne. Práško. Ráno v 7 jsme měli jít na STK. Nevím, no. Prosím tě, Jiříku, já tě co ukážu. Já jsem tady nejel schválně. Jo? Blíží se Vánoce, za pár dnů je štědrý den, večer. Okay, okay. Jo. Kámo, já furt nemám strom v bytě. Vidíš, jo? No. Vidíš, jo? Jo. Je tam? Tak to je můj strom a já jsem právě sel pro něj. Tak STK se asi odkládá, kámo. Pojďme. Kačko se asi fakt odkládá. Pravý to není tak špatný, hoši. Tohle je vycvaklý. Jo, no. Je to vycvaklý a s trochou sněhu navíc. Já se jdu pro ten strom teda, ale. Ale mám to, pro co jsem tam jel. Okej. Okay. A nemohl jsi třeba zastavit u cesty a vzít si to? Ty vole, to mě nenapadlo. Hele, ale máme to prostě, proto jsem jel. Ale fakt jsem mu toho mohl zastavit, kámo, to mě nenapadlo. Proč jsem mu toho prostě nezastavil? Ty vole.
bude to jako Jenga. Akorát budeš muset naskládat co nejvíc věcí na sebe. A komu to první spadne, nebo koho se probudí, prohrál. Hraješ ty. Hraješ. To má jenom do osobní sbírky. Ha ha ha.